Já mám zdravý, dal jsem Čemětu. A tohle je druhé Čemě, tady jdeme získávat. Je to kočička. Je to kočička prostě, kde jdeme rychle získávat Čeměty. První, jak vidíte, tak natáčel jsem aj nějaký video Char for Sale, nebo jak se jmenovalo. Takže možná to video bude o trochu opozděný, ale bohužel prostě. Jo, tak kočko má i vousy. Logika. My se vždycky bereme jako do Čemětu a máme u avataru. Jdeme se podívat, avatar, jak se mi načte a je to ta kočička, takže doufám, že se vám líbilo. Kdyby jo, dejte like, odběr a u dalšího videa zas. Čau, určitě si to získejte. Kočka, dole popisu videa.